Tak jako chladej. Učujou si ještě naši občani knížky, co? Na poslední týden jenom jeden Harry Potter nikdo nečte. Tenhle bibliobus se bude rušit. Ne, jo. Definitivně. Ha, já pak my se dostaneme do Prahy. Ježišmarja, to snad není možný. To je všechno kvůli tobě, ty vejku, že jsi zakrápal. Budeš mít u šefa pěkný průšvih. Víš, že toužil po otvíráku s Pamelou u rozvodového řízení. Ale druhou díru do prdele mi stejně neudělá. Tak si to nemaluj. Jeho dítě jak pojistky. Máme tady sanitáři v katolickém domově důchodců u křižovníků, vazače smutečných květin, přeškolení na pedikérku, tady do vyšší. Ale já jsem knihovník. Já jsem vystudovaný knihovník. Ale takových to máme, vážený pane. Ale ani Praha není nafukovací. Ne. Ne. Pro samé inteligenty není dneska kam plivnout. Nesmíte ztrácet naději, mladý muži. Víte, co mi sem chodí za trosky? Zanedbaní, špinaví, s odpudivým chrupem. A taky to klapne. Jak já vždycky říkám, hlavně nestratit jiskru v oku. Položte to. Vidíš, vole, zase nepřesvátý mě budu. Počkej. S tím, že další důkazy se již provádět nebudou. Povstaňte. Rozsudek jménem republiky. Odsouzený Josef Příhoda se dle nových důkazů předložených obhájcem zpětně zprošťuje vinu. Ale kripl v taláru, tak je dobrý, ne? Tohle na titulku není. Musíme dostat Pamelu. Ať už s ní jdou do hajzlu, abys nešel do hajzlu ty, bejku. Žádat o náhradu škody v plné výši. Co kdybyste zkusil počišťovače ulic prozatím? Mohla bych se přimluvit v nějaké nobl diplomatické čtvrti? Dá se tam vydělat i bokem. Dobrý den, pane vedoucí. Vy už jste tu zas? Já pro vás nic nemám. Paní vedoucí, já už nemám ani na nájem, abych vzal i tu kafilerku. Správně, nestrácet jiskru v oku. Pojďte sem. Dávejte si na to pozor. Víte, že to nesnáším. Tak, běžte. Počkáte na mě venku. Co kdybyste přišel po úředních hodinách? Mohli bychom zkusit nějaký rekvalifikační kurz. No, tak moc krát děkuji za ochotu, neskladanou. A pane doktore, nemohli bychom vás pozvat na oběd? No. Ne, děkuji, jste velmi laskavý, ale já jsem po dlouhý době zase v Praze a chtěl bych si tady trochu porozhlídnout. Tatínek, zapomněli jsme tam tatínka! Táto, tatínku, stávej! Stávej, tě přece osvobodili, táto, stávej. Táto, vidí ho. Tak tohle jo, tohle bude na titulce noblesní pecka. Bejku. Bonjour, madame. Bona, bona, cucina. On board, yes. Relax, don't do it when you wanna go to it. Relax, don't do it when you wanna come. Relax, don't do it when you wanna come. Slyšet čichýše, jesu píche, ale jesu, jesu, ňam. Jsi tady popetáš, mladej? Ve škole mají příušnice? Co? Jo. Ty asi nebudeš z Prahy, víš, že koukáš, jak spát jíme. No, já tady hledám práci. Tady najdeš kůlový chlapče. Vrať se do pralesa a máš to. Tak děkuji. No, počkej, pojď sem. Odkud jsi přišel? Z Malý Boleslavy. Hej, a že jsi tam nezůstal montovat ty skopčácký káry, co? No, protože já jsem vystudovaný knihovník. Jasně, že seš. Knihovník. Ty už, Feri,
Ferry, on je knihovník a hledá práci. Tady najdeš akorát tak kvůlový holku. No, ty, a co rodiče? Na zadek by ti měli dát, co? Hele, pojď sem, pojď sem. Ty máš hlad, víš? Že máš hlad? Mám, no. A no, máš, já vím. Pojď na polívku. Pojď, pojď, něco vybedníme, pojď. Thai massage paradise. Thai massage paradise. Thai massage. Thai massage paradise. Thai massage paradise. Thai massage. And always eat a lot of meat. No cabbage, no fruit, and not a shin. And my belly also feels so happy. Let me feel the dream and fly. Pardon, prosím, ty vypadáš jak spráskanej Afgánec. Kde jsi chrápal dneska? Na Letný, na lavičce. Ty jsi vůl jak anděl. Na to máš. Ježíš, tak. Ale tamhle ten týpek, až se vydělá na elektrofonický flašine, tak je tady King, tě upozorňuje. Čau. Jo, Ferry, nemá prostat. Co kdybys to vzal zítra za něj? Co ty na to? Klidně, klidně. Jo. Hele, nemohl bys mi nasadit brejle? Jo, děkuju. Já to zařídím. A vesele, vesele. Thai masáž. Thai masáž paradise. Let me feel the dream and flight. Remind the tragic life. Leave me in my selfish right. Help me build the echo. Tricky, tricky spell. Tell me who does care. Being in my private jail. Prison of the fucking fair. Such a stupid day. Ale Bíne, o co tady jde? O co tady jde? Očko, zavři očko, chlapče, o co nece? Podívej, jestli tohle jsou nějaký kšefty z drogova, tak já v tom nejdu, že v těch kšefty nejdu. Tady je to všechno jedno velký ucho, o co nem se ke mně. Čáku, no, rysi, pojď, to bylo dobrý, já ti řeknu, pohle, že vznikli ocáli. Marťas, Marťas, hele, já ti něco řeknu. Těch sláci my jsme se nebyli tak špatný kluci, to teda ne, to ne, jo, loupali jsme škaváru, jak perníček z chaloupky, víš, možno se, nazvem si to. My vydělávali víc než Gusta Husáků, čím nazad, ale... Já už taky nic nevydržím, ale proti těmhle těm současným a foušům my jsme byli poctiví obchodníci. Co tam děláš, pojď, pojď sem. Je, ty jsi sečtělej, ty znáš toho Marxe a toho druhého piču, se vem si to. Já ti něco řeknu, my jsme neokrádali pracující lid od tu, jak se to řekne? Nadhodnota. No vidíš, ne, my jsme byli poctiví a slušní. Víš, kolik nás je teďko současně na těch vysokých flekách mezi těma kmotrama a všem možným, jo. Já horní komora, dolní komora, víš, já jich polovinu znám, ty vole. Akorát se ke mně nějak se nechtějí hlásit. Takže ty akorát naháníš turisty před hospodou. No, protože jsem nevyužil tý dobroty Havlový amnestie. Víš? No. A spad jsem do tý díly znova. Jako blbeček, kokot, dvoumetrový. Hele, oni nabízejí zajímavou práci. Every morning when I go to bed, my face always looks so strange, but my soul... Klasiče, Čechy, Šitky, he! Bona, bona, Kičina, bona, bona! Buongiorno, buongiorno! No, jdi si ho restaurant. Pozdravte, jdíte. Yes. What? I don't understand. I'm sorry. Jule, bezva. Tak a jedeme dál. Tak boj. A catering shop. Chcete malej nebo velký okruh, pánové? Vypadáme snad na malej. Tenhle ho má malej, tenhle biboj. Čáš, ty vole. Ale ty se tímhle jako živíš, jo. Tímhle, jo. No. A kolik ti to hodí, kurit? No, tisícovka je pro nájem a zbytek je můj. Slyšel jsi to? To si děláš srandu, ty vole, za takovouhle raubírnu. No. Ale v Tajsku tyhle šlupky jezdějí na nějaký extrakt
Cíhoven. A keci, peci, to viděl. To je byl někdo tajsko. Uleďte, vytahujte svoje mocovo. Neprte se, jenom to převrhnete. Klid, my se jen tak očkujeme. Hele, vysel se na tu hemuklárnu. Dostali jsme hlášku, že jsi šikovnej kluk a takový se nám hodí do party. Ale u nás je češou trochu jiný ringle, že jo, Kličku? Jasný, ty vole, vykašlej se tady na to, vole, udělat s náma. Co? A s těma liptákem jsi mě nasral, ty vole. Ale, Baro. Světlipku, vole. No, vykecáš, vole. No, ten kluk tam stál a jediný, co chtěl, byly klíčky od záchodu. A vedoucí mu řekla, že knihovna není žádný veřejný záchodek. On byl hrozný tísní, víš, mě ho bylo úplně líto. A myslíš, že mu ty klíče dala? Ani náhodou, co Čech to vzácný charakter, jak říkal Pingl od Suchý, jasně. A mě, že ty by se s tím svým charakterem mohl chlubit. Měj se, charakter je něco, co já si nemůžu dovolit. Pustil to do trenek? A počkej. Víš, co ona mu řekla? A? Máte výpůjční kartu? Povídá. Nemáte. Tak já vám ty klíčky nepůjčím. A přitom jo. Za ní tisíce svazků humanistické literatury, jo. Když tam byl Čechov, Havel. Já vy zkrať, Tomáš Kecu, jak opice na podzim. Chcanek! Posral se. Ne. Dal jsem ho za den. Hej, tetka Tereza. Ale to ne. Ale když nejlíp vařili v mých ústavech, kde jsem trávil volný čas? Na Borech, ty vole. Oni si nás museli tak jako hejčkat, chápeš to? Je. Co je? Přemýšlím. Takhle to vypadá. Tak moment. Moment, panáčku. Doufám, že nechceš odmítnout nabídku těch dvou kluků. To bys mě podrazil. Dluhy mám, to jo. Já nevím, o co jim jde. To o co jim jde? Podívej se, ty dva kluci vědějí přesně, kde se je nad prachy. Opravdu. Chápej to. Je krize. Já taky nevím, jestli zítra budu nahánět lidi do hospody. Žer. Padej, pojď sem. Nebuď vylekanej, jsou na dovolení na Kanárech. Mrkni se tamhle. Hele, tu plazmu berem taky. OK. Pojď. Ura, řečeš kiksne. Ty vole, Bendis. No. Ten kokot si bude číst, ty vole. To mi posere. To víš, inteligent. No a tady máš ten ovládač. Hele, mladej, nevíš, kdo to je? Mně to přijde takový, jako starobylý. Jo, to bude asi Jan Preissler. Kdo? No Jan Preissler. Takže Picasso to není. Ne, už jsi byl v bordelu? Ne. Ale víš, koho mi ta ženská připomíná? Tu čupku z nosí. Pamatuješ, jak jsme tam byli? Jak na mě seděla a při tom rajtování se bavila s tou, co seděla na tobě? Jaký budu pít skvárocím cukroví? No nic, to vyříznem, s tím rámem se tahle okay. Bude. Ty vole, ale já mám žízeň. No tak se mrknem do kuchyně. Co, je tam něco? Tady je hovno. Já tady. Vole! Pojď se, vej, pojď sem. Oni žerou psy, vole. Ty vole, Kličko, tyhle asi ne. Ale znal jsem jednu rodinu. A oni nestihli, nešeli na dovolenou zakopat psa, protože byla zmrzlá hlína. Tak ho šoupili do mrazáku. Ty kretene, ale venku je teplo. No, tak si asi nechají vyspat, až se vrátí. Nebo se možná udělají hafanátky s bramborovou kaští? Sedem na ně, vole. Dobrý večer, babičko. My jste nám s tím pomohli. Dobrý večer, mládenci. Tak čau, mňau. Martine! Na shledanou. Trošku níž pojďte, trošku níž. Jak z toho nepřistaneme? Ale přistaneme, neboj. Nepřistaneme, jsme hodně vysoko. Jemně klepněte doprava. Jemně klepá. Doprava, jo tam. No to vím, tam je doprava, dole. No tak ale neděláte to, tak pojďte trošku doprava ještě. Ženský nevědí, kde vpravo, kde vlevo. No nejen ženský. Tak. No, hele. Kousíček se vrátíme, ještě trošku, teď k sobě, trošku. Sobě. Srovnejte to doleva. Tak, a budeme sedat. Sedám. Tak se doleva ještě klepněte. Ať nevyjedeme z dráhy po přistání. Tak. Dobrý, takhle je to dobrý. Klid. Tak. A jsme tam. No tak se nám to povedlo nakonec. Kapitáře moc krátě. Gratuluju. To byl zážitek, skvělý. Ještě jednou děkuji. Nemáte zážitek, mějte se. Hele. Naschle. Děkuji.
Martine, pojď sem, pojď se aspoň sednout, je to placený. Ty vole, ty jsi mi udělal takovou radost, ale vážně. Hele, tak, na to tvoje a moje další kšefty, a? Co? No tak, Martě, co koukáš jak nedonošenej? Žádný další kšefty nebudou. Já končím definitivně, rozumíš? A dluhy, co jsi z doma nasekal? Aha. Budeš to splácet jako rikša, nebo chcípat za podporu, co? Zkusím nějakou brigádu. Kamarád jezdí do Dánska na statek a říkal, že to není zase tak špatně placený. Jo takhle, tak ty budeš hákovat od vidím do nevidím těma knihovnickýma ručičkama. A co já, chlapečku, když jsi neměl co žrát, když jsi neměl kde hnípat, to jsem ti byl dobrý, viď, ty frajírku. Počkej, Martine, promiň, já jsem... Myslíš, že mě to baví pořád stát před hospodou? Bona, bona, kučína, kučína, no. Ty mi řekli, že to mám tenhle měsíc naposled. Já nejsem zloděj, já si nenechám zavřít bíny. Martine, hele, dvakrát, třikrát to otočíme a konec, vykašlem se na to. Hlavně, že budou jásadla, chápeš to? Je z toho vina. Martine, víš, jak mě kolikrát bolí ta kyčel? Co já s tím mám společného? Potřebuju novou kyčel. Máš snad pojištění, ne? No, leda kulový. Víš, kolik ta svině stojí? Já ti ji mám jako koupit, já jo. 80 tisíc! Ale to není všechno, 80 tisíc! Ale musíš zatopit felčarům, sestřičkám a tady... Hele, ta svině, když mě chytne, když je nějaký třeba blbý počasí, rozumíš? Mě nezajímá ani tvoje kyčel, ani změna počasí. To ti radši nahoře zařídím, aby už nikdy nepršel. Pánové, budeme muset končit. Čeká další zákazník. Jdete právě včas, nashledanou. Počkej, jsme neskončili. Já jsem řekl, že mě to nezajímá. Martine, to nezajímá. Martine, nemůže se nic stát, já budu s tebou, dobrá. Budu ti krejt záda. Prosím tě, na vykrádačky, já jsem expert. Chápej to! Popravdu, já, hele, jenom jednou mě chytli, já musel mě zase pustit, protože neměli důkazy. Babičku, ta měla 130 centiáků, ale 100 kilo vážila, kluci. Ta vypadá jako pací míč, my jsme k ním přijeli a nevěděli, jestli babička stojí nebo leží. Zavř hubu! Já vím, ale hrozně chlastala, aspoň vy, pokud to mám, tak... Drž hubu, slyšíš? Já vím. Tady doprava. A do tý bomby. Co? Já vím, no to chce nějakou dezinfekci, nebo já vím. No, sichry je sichry, znáš to? Pod svícnem největší tma. A kde mám teď nosit se na dezinfekci? Hele, tak si nakří takhle na ruce a potři si to. To je recept našich babiček, to vždycky funguje. Počkej, zastav. Vyrš. No, tak dělej. Počkej. Ne. Mně se nechce, já nemůžu. Počkej, píto. Co? Mám. Jo, to pálí bíny. Co víš, tam je zbytkáč. Už je můžu. Stačí? Já nechápu, jak si může tyhle ty káry někdo kupovat. A to jsem čet, že prej prodají jednodenně. Nejsi pokoj, Bíny, pojď domů. Domů? Přes pomáta, synek. Ke mně domů, když jsme na kamerách. Pro mě si hned přijdou. Mně běží podmínka, chápeš to? Já jsem ti to říkal. Jsi mi to říkal. Co chceš teď dělat? Hele, co takový? Interhotel, pětihvězdičkovej. Apartma, pokojská s vejstřem. Hej, lízivka. A letiště, airport. Já na tyhle ty tvoje fóry nemám náladu, Bíny. Marťas, spíš? Napíš se, na. To se v tomhle smradu asi dá spát. Ty čmižníci. Ať to je to dobrý. Lepší než pumpičkou přes koule. Hej, dobrý muži, co vy si to tam furt píšete, čmáráte? Verše.
pane vole, slyšel jsi? Já znám taky jeden verš. Seděli dva na lávce, vzdorovali kapavce. Počkej, Bíny, počkej, přestaň. Vy píšete verše, jo? No, verše. A o čem to tak? O boží kráse přírody po většinou. Jo, děkuji tak vám, pane. No jo, ale tím si škváru nevyděláte asi. Vedne o všem žebrám. Jo, takhle, na Karlovém mostě a s touhletou sádrou. Skáníte cizince, co? Nikoli, pokorně požádám chodce olmužnu, když nedá, slušně mu poděkuji, přidám slovo boží a oni se často vrátí a hodí mi minci. Jo, a kde jste vzal tyhle ty hadry, víte, to je jak z pařížský Avenue, podívej se. Sako je z kontejneru Anděla. Kravatu jsem pravda našel v odpadkovém koši za Teskem, ale byla poněkud vybledlá, tak jsem ji pomaloval a la Chagall. Jo, nechrápej tam. No, jo, tak to se ale oblékám jen při jistých příležitostech. Jo, jo. Nakonec jste milí mládenci, kteří mě navíc pohostili. Uvrať. Až mi to sundají, tak vás klidně můžu vzít sebou. Christian Nguyen patří v současnosti mezi nejvýznamnější a také nejslavnější představitele abstraktního umění. Jeho tvorba je velice komplikovaná a také její východiska jsou velmi složitá. Doporučuji lososové chlebičky, pánové. Bývají božské. Jo, počkej. Matěj, žer! S určitostí navázal na Malevičův suprematismus. Promiňte, pane doktore. Vážení. Dovolte, abych mezi námi přivítal zakladatelku nadace Potůček naděje, slečnu Pamelu. Dobré odpoledne přeji. Slečna Pamela nám s dovolením po projevu vydraží jeden z mistrových obrazů v rámci charit. Pokračujte, pane doktore. V určitém okamžiku dospěl k závěru. A nepřejíst se, prosím. Po projevech bude guláš. Po projeve. Guláše, dávajná. Přišla Pamela, fotí bejku. Se neposereme. Ale aby se neposral šéf. Dobrý den, Pamelo. Mohla byste být tak laskavá a zapozovat pro naše čtenáře. Jste nádherná, víte to? Děkuji. Naše čtenáře vás milují. Můžu se zeptat na datum porodu? Neprozradím. Neprozradíte. A víte, co to bude, holčička nebo chlapeček? To si taky nechám pro sebe. Opravdu? A mohla byste mluvat aspoň tatínka? Dobře, nechcete odpovídat. Ty vole, víza. Je to pravda? Ten mě zná. Aha, paráme. Tak po vašem porodu, že to tak? No. Co rodina? V pořádku? Těší se? Nebudete komentovat? Nazar, čau. Ahoj, čau. Tak si dostal SMS-ku, ty vole, co? Tady jsem šéf, pan šéf. Jasně, pan šéf. Aby bylo mezi námi, jasně. No, no, to je jasný, jo, pane šéf, to je jasný, ty vole. Tady, pane šéf, to bylo, samozřejmě. Ale vím, já to spíchám na dražby. Krač to, co potřebuje. Ale vole, takovou maličkost, víš, prostě v Praze nám trošku hoří koudel u prdele a potřebujeme se tadyhle s Chasníkem na chvíli, na pár dní za chvíli. Ale jestli tomu dobře rozumím, tak vy si tady budete válet šunky. Ne. Já vás budu živit. Na to mám tyhle zvířata. Ale ušlechtilí. Jo, tak to bylo. Na rozdíl od tebe. Jo, ne, my si válet šunky nebudeme. My máknem čestný pionýrský znášně a on je knihovník. Neboj se. Ne, Bíny, řekni mi, proč bych si měl zadělávat na zbytečný problémy? No tak, proč? Ne, asi takhle, no, vzpomínáš si na to, jak byl ten průšvih s tím pornem a pak po tobě šla vejška. A kdo ti dal echo, abys nedostal nejmín 3 roky, kdo? Bacha, manželka. Pěkná baba. Hele, OK, tak jo, tak pojďme. Pojďme. A budeme makat do roztrhání těla, neboj se. It's just another fact of life for me, really. One that you wanna listen to. What's going on, man? The freestyle official, dude. People wanna step into the party and jive. Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. You might have listened to or thought was fat. At the trainees or a dollar or a bond or stock. Two pots and chop it up and make you feel the groove. Oh yeah, oh yeah. Oh, yes I can. Oh yeah, oh yeah. Yes I can. Step into the party and jive. What you wanna do? Well, man, it's on you. Drop of a hat, the drop
pendreci, pojď sem. To jsou skoblíce žrouti. Ty vole, oni tady asi budou koňovat. A s těma fízlama to si zařídil schválně, veď? Kšeft je, kšeft. No, zrovna ty koňošuku. Ty on s tím mají aspoň rádi koně. To mě šoknul. Když nás vezmou za moc asi, teda těch kobyl a otáhnou nás do Marťáku. No a ty můj bejvalej kamaráde, ty toho kamaráde, ty vole. Hele, hele, pan šéf, furt pan šéf. Hele, něco jsem vám domluvil se svým bývalým spolužákem z Apollovského Harvardu. Nech toho. Budete tam docela za větrem. A... Vaše diety. Takový nemají ani poslanci. Pane šéf. Vole. Díky, čau, jo. A pojď, prava. Tak, vychodím. Dětky, bystré. Ubytý Američani. No, pojďte, na gratu stejně nedonesete. Velká za 10, malá za 5. A ribiata, to se domluvíme, to na tohle my nejsme zavedený, chalašo? Ty, děnky, paní máš, děnky, děs, tak, děnky. A kde funikulér? Znáš, funikulér, to... Neznáju, běžte se vychcát, nebo travujte. Funikulérová slanovka. Lanovka. Jo, lanovka, jak to řeknu, lanovka, tam půjdete, Gerade aus, dá, za gradom napravo, a tam strana Balšája zarostla, a tam lanovka, česky. Lanovka, česky. Naučte se mluvit česky, když už nás tady okupujete na věční časy. Azbuci pojebaný. To je spotřeba. No. A kdyby tady řádila úplavice. On to bude muset dávat teďko přídělem jako za totáče. Dobrý den, pane vedoucí. Pane vedoucí, od tří hoven vedoucí, milostivá. Tak můžu zítra přijít, pane vedoucí. Ale to víte, že jo, babičko, přijďte. No, jste hodnej člověk, děkuju vám. I za Bobíka, nashledanou. Není zač. No. Co by, jestli by nám občas mohla pomoc úklidem, no. No co jsem měl dělat? Si ten sám bába kňoural, že si potřebuje něco vydělat, protože měla psa na operaci a víš, kolik to stálo? 25 táců. Čokl chcípnul, ale bába to zaplatit musí. V jedné kabince je na sněžino od kokainu. Tak, jdeme uklízet. A odpoledne tady randili dvě bukvice. Tak jsem je na zvínským krokem. Kam to chceš? Tam. Radši tam. Kdyby to neviděla moje máma. Tvoje máma, jo. Co tě brutálně vydala z baráku kvůli libovýmu frajerovi. Co mě vyhul, dětka, teď. Marťa, prosím tě, netvar se jak otrávenej malajskej šíp. Si to vem. Nezdaněný kačeny se nám jen hrnou. Vydržíme to tady půl roku a pak dáme pátlo. Třeba, no je. Jihoafrická republika, co ty na to? Tam si číšky vážej. No ne, Marťa, nazdar bazar, co děláš v Brodě? Ahoj, bílý. Spíš, co bych potřeboval udělat. A co? Jo, tak, já jsem blbý. Dobrý den. Jako starý kámoš, to máš se slevou. Tak jsi přišel prohlídnout náš starý slavný hrad. No, to taky. Ne, jo, nebo vejlet z Prahy? No, spíš z Hradce, já tam mám kancelář, víš? Takže na vejlet si přijel jenom tak. No, částečně, já jsem taky byl na kraji u soudu, víš? No, jasně. Ty vole, ty máš zásér. Já ne, ale ten, co ho právně zastupuju. Ty jsi právník. Ty vole, ty jsi seděl. Slyšel jsi už někdy termín odsouzení zahlazeno? Ale... Píne. Jo, tak. Díky. Ty vole, ten majitel musí být volepený, když má tolik hajzlíků v kraji. Musíme ho trochu podojit. Ale Bíny, říká ti tohle něco, poslouchej. Já? Dvě věci naplňují mou mysl vždy novým a vzrůstajícím obdivem. Hvězdné nebe nade mnou a morální zákon ve mně. A já, který pičus to napsal?
Immanuel Kant, vím. Jo, víš, já jsem četl jenom jednu knížku Švejka. Ovšem tam se zase říká, že krátce musí, protože když nekradeš, tak si zase ostatní... Zavřeno, běžte se vychcat do parku. Když nekradeš, tak si zase ostatní myslí, že si už si... Nazdar, kluci. Vy nebručíte. Podívej. Co vy tady, kluci? Hele, vole. Pane, vole. Běž duchu, budete no. Končit. Já končit? Já to mám v nájmu. Hajzly půjdou do hajzlu. Bude se planírovat. Planírovat? Všem to vynáší, občani jsou spokojení. Tak... Ještě spokojenější budou, až tady vyrostou rodiny velky, jako houby po dešti. No to ne, já si budu stěžovat. Přímo majitel, já s ním mám řádnou smlouvu. Tu můžete vy dva spermožrouti dávat místo hajzl papíru. Tak to ne, já se odsud nehnu. Zatím je to jenom papír, zatím. Tak do 3 dnů, ať jste pryč, je to jasný? Čuráčku. Chtěl bych mluvit se starostou. Je u sebe. Aby nebyl, jsou úřední hodiny, ale patro dveře, co? Vy nejste zdejší, že? Já jsem všude zdejší, a kdybyste byla laskavě řekl, kde ho najdu? Úřadu je vedle ve své restauraci. Ale muselo by to jít asi přes Prahu. Jo? Richarde, seš to ty, ty vole? Víny, ty vopičáku starý. Moment. Jo. Tak jak, pánové? OK. Takže se mějte. V pořádku. Děkujeme, naschledanou, pane starosto. Naschle. No tak. Pojď dál, klídku, pojď, sedni si. Ty jsi se vypracoval, tyma. A ještě starosta, já se picnu. No a kde ty jsi flákal celou dobu bíny? No co? Snad jsi zase nebyl v lázních. No na chvilku jsem se za katr podíval, to je pravda, no ale co? Hele, co? Vzpomínáš, jak jsme bonama volepili bachaře a oni nás propouštěli v noci do bordelu? Co, čau, ne? Já vím. Tyma. Hele, co je tohleto? Hele, co to je? Je to pravý vůbec? Počkej. Tohle, kamaráde. To? Jsem dostal k narozkám, jo. A. Na míru, hele, jo. Ale mám na tebe takovou prosbičku, Richarde. No tak se svěř, hele, od toho jsem starosta, jo. Jo, hele, takhle, mám prostě tamhle v Brodě pod hradem veřejný záchodky, ale v nájmu, samozřejmě, v nájmu. No a co má vejt? No. Víš, jak já po sametu začínal? S kioskem na nádraží, jo. Jenomže oni nám to chtějí splanírovat, pitomci, rozumíš? Tak jsem si říkal, že z titulu tvý funkce, že bys jim toho kéze, rozumíš? Račte, pánové. Kurva, Richarde, pomož mi s tím. Hele, mám tu poslance z Prahy, padej. Padej. To pořešíme, dobrý. A hlavně, klídek. Pánové. Richard, slibotechna, pojebanec. Teď já jsem to chtěl pro ty lidi zušlechtit, já jsem chtěl prodávat časáky, DVDčka, cigára, chlas, dámský vložky a... Já vím, Bíny. No víš, že, já vím, že. Já si víš, že jsem krát, ano, jsem krát. Ne, právě, že... Vláze, jak je trošku srdce. Nech to. Za starostou. Starosta má jednání. My jsme fakt dobrý kamarádi. No tak si sedněte. Dáte si kafe? Jo, s malým rumem. Jo, tak to je dobrý. Předávání záslužných medailí. 100 000. To přidej se.
Tak 200, golfovej turnaj mega. A počkej, to neblbni, na to by nám mohl skočit nějaký štůr ze zastupitelstva, to ne. Ale 4 koncerty, orchestru vážné hudby, 1 300 000. Tolik by nestála ani Česká filharmonie, ty vole. To ube. Hele, a co nějaký děti? Jo, dětský karneval. Máme 350 000 a čtení pohádek 200. To jsou drobný slepej, s tím je nevofí. Vany na kytky a výsadba zeleně ve městě Megapůl. Hele, tak jsou oprava studia na hlavní náměstí. Ty tam není voda. No a co? No tak. A že jsi mi s těma hajzlíkama pomohl, Richarde? Nazdar, Bíli. Nazdar. Víš, jak se tomu říká? Nasrat i nahýmu do kapsy. Hele, to je dobrý tohle. To je dobrý, Bíny. Co? Čověče, ty jsi schlíplý jak nezalejvaný kaktus. No, jo, se nediv asi. Krýtku, podívej se. No. Večer přijdeš ke mně domů a v klidu to pořešíme. Ju? No, tak se posaď. Víš, jak tohle to zabírá na dámský návštěvy? Hele, ale stejně to byla pecka tenkrát s tím sněhem, jak jsi to nechal dovíst a škrtnout. Dneska by mě nastydli vaječníky. Nebo Sumec, jak rozdal v létě běžky a šlapali jsme nahoru ke koně maraton, pamatuješ? Jo. A Hurvajs ten tragéc ještě ptal policajtů, jestli jdeme dobře do Špindlu. Vy tu máte nějaké knížky? No jasný, knížky já kupuju na metry. Ty jsi byl vždycky king, třeba Richarde. Vždycky. Všechno pryč, kamaráde. Dneska už se musím šetřit, víš? Co? Abych se nevohnul a nezlomil si játra. Jo, to je blbec, já myslím, že řekl, že můj... On můj sedí a on... Ty se jde. To je opravdu. Ale pamatuješ? Beru si kličky od džípa. A kam máš dneska namířeno poklady? Já nevím, po kom ta holka je, ale asi po mý nebožce. Jo, ale povedla se. Hlavně, že nemá ksicht po tobě. Že? Ty, to je tvoje nová manželka. Milenka pitomče. Aha. Pořád cvičí nějaký to, o, jak z čínskýho jídelníčku se to jmenuje. Kumpal. Tajči. O, tajči, tajči, tajči. Pořád chci, abych se znovu rozvedl, víš, hysterka jedna. Jako by mi to jednou nestačilo. A dcerka ta se povedla. Jo, to jo. Ale furt pečou s rybískama nějaký protivládní aktivity, víš. Převerat je kurva to poslední, co bych si ještě přál. No, naštěstí je nebere někdo vážně. Hele, dáme retro, jo. Sudá lichá. Znáš to, mladej? Ne, ale možná jsem to viděl v nějakým starém filmu. Ucho ještě. Druhá zprava. Lichá. Sudá. Davaj. Richarde, prosím, neblázni. Kde bych já vzal Masaryka? Říkám, davaj. Vím, ale ty jsi něco slíbil, Richarde. To je klavír tohle to teda. Jo, to je to vymazlený, kamarád. Hele, to mě probudí, když usnu, zaparkuje si to samo, no. A kdybych do toho vlez náhodou nalejte, jo, tak se ta kurva nerozjede. Já to ovšem nechám vypnout. No, to je jasný. Ale pamatuješ na toho bílýho medňáka, jak nás v tom honěla vejška a potom slepěš musel odkoupit toho traboše. Pamatuješ? Jo. Hele, hoši, k věci. Kam vás vezu, budete v pohodě. Ano. Všechno je dojednaný, ale do města radši nelezte. Jo? Já sám, dobrodinče. A to se týká hlavně tebe, Bíly, s tou tvojí prohraženou držkou. Co je? Čeho se bojíš? Jedeš přece se starostou, ty vole, ne? To byl nadporučík Záhrobský, kluka se mu dostal na výšku. Když je blbej, jak hasičká stříkačka. Dneska je tam slavnostní zahájení, tak se držte stranou. Jo. Rozkoš až do rána. Jistě, aktivitu kolegyně sexuoložky Zauzlené považuji za velmi užitečnou. Já bych se vám nyní v krátkosti srozumitelně snažila přiblížit činnost našich děvčat, která vychází vlastně z nejstaršího povolání světa. Díky moderním prostředkům došlo také k poklesu výskytu pohlavních chorob a exkundací. Ano, ovšem, kdyby někdo nerozuměl tomuto slovu, je to nechtěné oplodnění.
Pro děvčata by měla být zavedena řádná sociální a zdravotní pojištění s tím, že by byly také plátkyněmi daní, ovšem s určitými úlevami a odpočty. S ministerstvem financí potom diskutujeme o eventuálním zavedení DPH. S těma kravaťákama. Od tebe to sedí. Počkej, co ode mě jako sedí? Většině z nich je tvůj fotr, ne? Chceš podržtaška mýho fotra? Nech toho. Někde jsem četla, že kdyby si rodiče mohli vybírat svoje děti, ušetřili bychom hodně rodičů. To je asi pravda. Hele, vážně. Co tady děláš? Vážně. Jsem tady jako fučík na útěku, jestli ti to něco říká. Nech si to. Flinge Zunge. Flinge Zunge. Gut. Das Rathaus. Das Rathaus. Sehr gut. Die Straße. Die Straße. Der Mann. Naše zařízení pod mým ředitelským vedením má ve své náplně však mnohem více, než uvádí sexuoložka Zauzlena. Proces rekvalifikace vážení znamená trend, který je zárukou, že naše děvčata za podpory EU, kterou jsme získali, se vymaní z osidel prostituce. Ať mi to pak zabalej. Jistě. Arteterapii využíváme k ovlivnění psychiky našich děvčat, a to ve směru redukce jejich nemravných sklonů. A to na primárním, sekundárním, ale také na terciálním stupni prostituce. Přátelé, a nyní uspořádáme malou aukci, která Artepéra, no a prostě těch krámů na podporu charitativního projektu paní ředitelky. Vítám, Pamelu. Dobrý den. Děkuji, že jste si udělala čas i při vašem velkém vytížení v nadaci Kotůček naděje. Potlesk pro naši patronku. Chceš něco přečíst? Básničky. Ty mě nebaví už ze školy. Počkej, tohle Ferlinghetti, to je bytník. Ten nenáviděl krysy u moci. Poslouchej. O, svět je báječné místo k narození, jestli vám příliš nevadí pár měknoucích mozků na vyšších místech. To je dobrý, ne? To je teda dobrý. Páčte mě hodně seru. Co tady děláte? Tenhle zámek vám snad nepatří. Nebo už jo? Jsem ředitelkou tohoto charitativního ústavu, drahá slečno. Spíš ždímačka různých dotací. Tak tohle poslouchat nebudu. A aby bylo mezi námi jasno, Richard se mnou rozvádět nebude. A v Pelechu se ho klidně můžete zeptat, proč. Krávo. Vy se radši starejte o to, aby se nedozvěděl, že chrápete s jeho bodyguardem. Jsme ti šokli, co? Nechceš jít s náma? No nekoukej tak vyvětveně, ty knihomole. Aspoň na chvilku vyčadíš. Pojď, nasedni. Opravdu už stříkám hněvem. Honi prdi. Jak máme takovýmhle způsobem orchestrovat? Furt se nám jen serou do kšeftu. Jo, furt. Vyřídil jsi jim, aby hodili zpátečku? Jo, ale nehodili. No, nehodili teda. Dal jsi jim nabídku? Jasně, ale někdo je podhodil. A co to zkusit přes nějakou tu dceřinku? No, tahle Meliandra. Ta by mohla. Na tuhle firmu je vždycky spolek. Fakt jim tohle nedaruju.
za koule do průvanu je pověsím, parchanty. Zvýší se ti tlak, kocoure. Neříkej mi kocoure. Pořád jsem tvoje zákonitá manželka, ne? Tak co se pořád děje, paní ředitelko? Co ty tvoje horizontální pracovnice rekvalifikujou? Zatím mi spíš lejou kafe do počítačů, ale jezdí za nima klienti až z Bavorska, Hesenska, Saska. No, dobrý, to by stačilo. Samá eminentní sorta. Teď vás seznámím se svým novým plánem. Je to bombózní záležitost, ale musí se to špičkově rozaktivovat. Kde je náš bažant? V knihovně. Ten kluk nám musí píchnout. A to platí i do budoucna. Je spolehlivý? Jak dvojitá šprcka. Že šíření informací o papaláších je na hovno. Zývají v pohodě? Sypiš. Hele, já mluvil někdo s pirátama. Jo, akorát jim tam prý někdo z UOZ nasadil krysu. Je čistý? Jasně. Víš vůbec, o co nám jde? Tak trochu. Jde nám o to, aby jsme tomu stádu ovcí konečně odevřeli oči. Ty vole, bych dal něco brutálního. Je pořádný hardcore. Co jim se střelit městský webovky? Tak to je vynikající nápad. Stejně jsou tam jenom samý sračky. Dobrý. Já vám teď narejsuju plán, který hodlám ošéfovat. Takže, fotovoltaiky, silnice, zámek, hospic, to už je teď šit. Ovšem nedávno, jak známo, byly v našem kraji povodně. No jo, ale ne u nás, šéfe. Cože? Jak to myslíš, ne u nás? No, našemu městu se přece velká voda vyhnula. Jo, ale didi. Takže ty jsi nezaregistroval, jak to poškodilo náš starý most, co? Toho ty jsi prostě nevšim. Ale... A víš, proč jsi toho nevšim? Protože máš na frňáku brejle, jak na vodjogurtu slepej. Ale ten starý most je přece v pořádku. Ale seš blbé, jak orloj z bobků. Co pak nechápeš, že pro bezpečnost občanů je nutný postavit most novej? Prostě novej most se musí postavit. Jasný? Rozumíš? Rozumíte i vy všichni? Nový most. Ale takovej novej. Hezoučkej, betonový most, pochopitelně s komplet vymazleným parkem vedle. Sochy by tam mohly být. Ten stojí miliony. Hafo milionů. Drž hlavu, prcku. Hafo milionů, ano, hafo milionů, který ovšem naše ubohé, chudičké, Evropou odstekované město prostě nemá. Pro získání dotace zakládám tímto novou poradní firmu Evropa Consulting SRO. Jezdil jsem s bibliobusem. S čím? No to je jedno. Sedně za kolo, uvidíme. Já si cestou do Prahy obvykle skrupnu, víš? A když tu akci odmítnu? Cože? Tuhle akci? Tuhle docela libovou akci? Chlapče zlatá, na to už jsi příliš zaháčkovaný. Já tě zavolám pozdějiš. Ahoj, Evi. Nazdar. Tohle je můj synovec Martin z Boleslavy. Dobrý den. Původně jsem se s tebou vůbec nechtěla sejít. Počkej. A ty moc dobře víš proč. Evičko, počkej. Teď to je už 25 let. A i v té Bibli se píše, že pán odpouštěl těm, co zřešili. Zrovna ty mi cituj Bibli. Zrovna ty.
Všichni jste se na mě vykašlali a já měla malou holku na krku. Vždyť jsme byli všichni v lochu, Evička. Co jsme tak mohli? Bohužel jste se tam dlouho neohřáli, viď? Ty, hajzle. Přání? Já bych poprosil kafe, mlíko, cukr jeden a ty sušenky dvě. Tak... Juice a skota. Ale vypadáš skvěle, Evičko. Je vidět, že jsi fakt vylepšila. Opravdu paštička. Hele, Richarda, řekni na rovinu, co ti jde. Nebo se okamžitě seberu a jdu pryč. No, Evi, ty máš na ministerstvu super kontakty. Hm? Třeba Karla. Nebude to zadarmo, pochopitelně, jo? Víš co, Richarde, ti do hajzlu. I s tím svým připitomilým, jo? Ale Evičko... Vrať se do toho svého prdelákova a odávej tam místní burany. Tak trošku jsem to tušil, tohleto. Co naděláš? Vypadni. Hele, ale Evi, nemohla bys něco udělat aspoň tady pro tohle sympatiáka mladýho. Ten za nic nemůže. On potřebuje píchnout s vejškou, veď? Feels like fire, I'm so in love with you. Dreams are like angels, they keep bad at bay. Love is the light, scaring darkness. Z toho si nic nedělej, to se občas stává. Promiň, já jsem... Hle, že mi někoho připomínáš? Taky se jmenoval Martin a taky přijel z Boleslavy do Prahy. Broučku, ty jsi strašně v křeči. Uvolňu se trochu. Jsiš ty náhodou zaláskovaný? Oni tě na mě nasadili, viď? Ty přece ale nejsi žádný gigolo, Martin. To nejsem, no. No. Ale dej si na tyhle svině pozor, já je znám. Věř mi. No, jenomže oni mě můžou potopit. Já ti ten kontakt na Karla sežrn. Kvůli tobě. Jsi docela fajn kluk. Víš co? Zabijem dvě mouchy jednou ranou. Máš nějaký sen, Martine? Sen? Já bych chtěl cestovat, ale ne jako s blbou cestovkou. Já bych chtěl jezdit sám s Baťohem. To tě chápu. Já jsem taky kdysi plánovala, že si koupím dům někde v Toskánsku třeba. Proč jsi to nikdy neudělala? Máš tohle? Chceš-li Boha rozesmát, vykládej mu o svých plánech. To je Amores Peros, ne? Víš co, hlavně jsem se musela sama postarat o dcerku. Teď se mě vdala někam do Ameriky. No to je život. Ty jsi klasický průserář. Tady máš na mě spojení, kdybys to fakt potřeboval. Děkuju. Nemohl jsi si brát hodější chvilku? Hele, když ona to docela spěchá, Fera. A ten taky spěchal. Spěch nemá žádné požehnání, jak se píše Bibli, kterou ty nečteš proti mně. Hele, já tady nejsem kvůli nějaký Bibli, s tou mám doma podloženou kredenc, jde o biznis a ty máš tu stavební firmu. Upozorňuji, že to je mimořádka pro obě strany. Co se pánku, Vilku postaví? Co si poctivo zarobil jako městský úradník? Hele, nek toho, Fero, od tebe to sedí. Víš, co je to tender, že jo? To je ten pánku od Lokomotivy, ne? Vidím, že jsi vzdělanec, Fero. Mám doktorát univerzity, to je vaše gážovské, plzeňské.
A cože jste si na mě vzpomněli? Vždyť ta okreska, co se tenkrát vybourila, prý Richarda pěkně naštvala. Vybourila. Ač byly asi velký vedra. Hele, čokoládo, tentokrát jde o kšeft. Super kšeft. A my potřebujeme starýho spolehlivýho parťáka. No dovol, kšeft je kšeft. To je jak největší mrakodrap v Dubaji, tě upozorňuji. Tenhle ten super kšeft, Marťasi. A my do toho seročka taky, víš, potřebujeme prostě spolehlivýho právníka. A ty kluku, šatá, ty máš tu kliku, že nejseš provařenej, chápeš to? Kdo ti vůbec řekl, že do něčeho takovýhleho půjdu? Co? Instinkt. Instinkt! A taky jsme už spolu něco prožili. A taky jsi nám trošku zavázaný, ale to... Za co? Co? No ne, to mi řekni, za co? No za to leto, jak jsme s těma sviněma, co ti to provedli, prostě udělali krátkej proces. Vy jsi nic nevyšetřilo. Kdo by to teda udělal? A kdo asi tak? Čmoudi, ne? Čmoudi, to ví každej přece. Čmoudi, co udělali. A po 25 letech už je to stejně jedno. No, jak komu? Co? A nic. Nic? Tak, hele, Martine, uvědom si. Vždycky jsme byli na jedné lodi. Vždycky. A nemá cenu vytahovat starý věci z koše a teď se tím zabývat, Martine. Jde jenom o jedno. Půjdeš s náma do toho. Mám práci víny. Martine, no jo, čekám jasný. Klienty, takže... Jo, jasně. Počkej, kdyby jsi to náhodou rozmyslel, tady je... A zavři zvenku, jo? Hlavně, že mi to nedáváš v krabici s vínem. Ukáž ty hodinky. No jo. To je tak půl mega, ne? No to přijde. Už jednou se na tu svoji exíbu dojel. Vzpomínáš? No pamatuješ, jak jsem tě varoval. No já jenom, aby tam nebyl mikrofoneček, víš? Ale Karle, bych si přece sám nadělal do bod, ne? A tamto, co se mezi námi stalo, to už je dávno zasypaný v hrobě. OK, jak říká můj syneček puberťák. Dobrý den, pánové, co si dáte? Jaký máte víno? Červený a bílý. Tak dvakrát presu, jo? Děkuju. To by nám nedal krabicový. Tak se ukaž. No, takovou dotaci sjednat nebylo jenom tak? Já vím, Karle. Tak skutečně to nebyla legrace. No i taky. A ještě až pak, až se nám to kafe pěkně uvaří. Zatím jenom bublá. Přihřej ho, Karle. Žádný strachy, není problém. Teď to kafičko je taky naše společný. Ne? A tohle, co jsem ti dal, to byl jenom jako malou zálohu. Volepíme tě jak dubajský hoši. To doufám. Podle odstavce 2 novely zákona o výběrovém řízení veřejných zakázek byla objektivně vybraná firma nejen s nejvýhodnější finanční nabídkou, ale v neposlední řadě i s nejvyššími referencemi o dosažených kvalitativních výsledcích. Dovolte, abych mezi námi přivítal pana Fero Balogu. Baloga, prosím. Baloga. Respektive, abych pogratuloval panu Balogovi, protože jeho Romstav má v našem stavebnictví jméno nepopíratelné. A co je zvlášť nezanedbatelné, je, že se jedná o romskou firmu. Ano. A my tím, že to této firmě svěřujeme, tak my těm klukům FEU ukážeme, že my tady prostě nějaký ty předsudky rasový nemáme a že my tady těm cikánům kurva věříme. Tak tohle bude teď tvoje království, mladý. No nekoukej, jak bacil do lékárny. Já vůbec nechápu, co po mně chcete. Ty budeš mít na starosti finanční poradenství. Cože? Vždyť mi na základ se nešla ani malá násobilka. Ale tu tady potřebovat nebudeš. To poradenství bude totiž fiktivní. Normálně z tebe udělají bílýho koně, Martine. Cože? No, bílej kůň, ty jsi o tom nikdy neslyšel? My ti zřídíme bankovní účet, ale o toky peněz, co se jim budou přelejvat, ty prostě vůbec rozhodovat nebudeš. A vyprané prachy z tvýho účtu pak budou přelejvat někam dál na Kajmany. Ty se budeš akorát v pohodičce podepisovat, jo? To ne. No a kruce budeš mít tady cifr špiona slepejše.
No, trošku pozitivně. Pochop, že ty budeš mít tu hlavní zodpovědnost za tohle všechno. Proběh, si to říkáš jako zodpovědnost, já nemám za nic žádnou zodpovědnost. Jak nemáš zodpovědnost? Víš, kolik studentů na tohle prostě zakukalo? Ale co mám dělat? Budeš mít na starost jenom se dívat do zámeckého parku a pozorovat pěkně okolí. O takovým karibiku se nikomu ani nesní. Tak se drž. Ani na háku, protože vědě, že jsem krát. Já to nemůžu ani nahlásit. A ty se z toho nemusíš dostat. To jo. Říkal jsem se o tom právníkovi. Sám se do ničeho pouštět nemůžeš. To by byl donkichotský boj. Těle kmotři jsou jako korek. Vždycky znova vyplavou na hladinu. Letí, co je to korek? Korek? No, korek plave na vodě, je lehčí než voda. Dělá se z korkovýho dubu, nebo jako špunt do lahve. Stejně si za všechno můžu sám. Ale já jsem v životě udělal pár kapitálních volovin, ale to si pamatuju ještě z latiny. Potu sero, quam nunquam. Lepší pozdě nežli nikdy. Se pokusím něco vymyslet, jo? Ale já nemám žádný peníze, doktore. To neřeš. Jsme přece boleslavský dodatci, ne? Je to ještě jedna věc, kterou byste možná měl vědět. Co? Já jsem slyšel rozhovor Bínyho s Richardem, bavili se o tom vašem pádu ze střechy. Myslíte si, že by bylo možný, že by tyhle ty dva... No, co je? No, tady Martin. To jsi ty, Martine! Jo, já volám, že jsem si to teda jako náhodou rozmyslel. Čumím jak zapařený v rozkroku. No, tam bys potřeboval občas nakopat, ty. Já vím, a pověsit za gule do průvanu, Marťas, já vím. Marťas, hele, co kdyby jsi udělal takový malej vejletíček sem k nám, víš, po telefonu, to nemá cenu, on totiž šéf má na rozky. Chápej to? A teď upozorňuji, že Las Vegas je proti tomu bruntál. No, a že bychom to lehce doladili, lášo, plášo, co ty, synečku boží? Jo, fajn. Jo! Bonnie! Říkám Bonnie! Dokce Bonnie! Spousta Bonnou! Za tě pane! Víny! Za tě pane pro tebe! Bonnie! Bonnie! A celou si to starou! Porno v Negrama! Všechno máme! Bonnie! Bonnie! Dokce Bonnie! Kozy. Co? Dovolte, abych vám představil svý dva nový kamarády, Hugo a Boss. Od teďka budou jezdit pořád se mnou, kam se hrabou nějaký čoklové. A v létě jedeme na festival do Varu. Bartoška mi přidělí apartmán v Pupu. A v Bechrbaru všichni kmotři puknou závistí. Holky ti taky chtěli gratulovat, ale bohužel se mi ožrali, tak se mě nechala na zámku, aby nedělali ostudu. Ale teď to vyjde na stejno. Kurvy, jako kurvy. Hele, co kdyby jsi už přestala hrát na jeho starou? My si tykáme. No, stará tedy seš. Ale manželka akorát. Formálně. Drahá slečno, mně nevadí, že chrápete s Ríšou, ale jestli se ho ještě chystáte poškubat, tak to máte smůlu. A už jsem vám to říkala několikrát. Aby ses nenachcela na lodičky. Jste akorát vulgární a směšná. Možná, že by Richarda zajímal, kam mizí část penízků od těch tvých schovanek. Ha? Měla tu skleničku, jak ona říká. Já no, prostě... A teď se předveď, Honimíre. Jo. Magický voko. Ne, Martas! Ahoj! No ne! Ty seš Bejku, můj největší dárek na rozkál! Ahoj! Ahoj! Dalej nám! Ahoj! A
pohni kostrou kundidlo. Tak stará parta zase pohromadě, no jestli já nejsem happy, co? Jo. Hele, Marťas, my hodláme rozaktivovat velký plány, jo? A ty nám musíš pomoct, protože seš ve svým právním oboru machr. A čistej. Já jsem si tě prolustroval, bejku. To nemyslíš vás? Fifo. Odposlech, šéfe. I s očkem. Jo, tak takhle. Takhle jsi to vymyslel, ty parchant. Kdybys nebyl takovej kripl, vytřu tě ksichtem podlahu. Vypadni! To znám, to jsem nasadil, ty sračko Májová. Tohle jsme akorát potřebovali. Jak já jsem to viděl... Drž hovo, pygmy! Počkej, počkej, tohle ti nedaru. Jenom škoda, že jsme tě v tom lochu nedorazili. Ty svině, já tě... Po volbách se budou hledat oběti a my bysme do toho mohli spadnout. Chápeš to, pazdráte? Bílej kůň, mrtvej kůň. Tady už nebudu ani minutu. Ty bys ho snad chtěl poslat na dno nějaký přehrady. Tyhle doby už jsou dávno pryč, jestli si zdechy. Nějaký varování by dostat měl, aby držel hubu. Jeďte za ním. A žádnýho nějakýho Tarantina tady nechci. Chceš bývalý polda, tak víš, jak to řeší domluvu. Jasný! Kolik jde šlátky, na to jsou za náma. Dělám to můj. Ježíši Kriste, Martine, co se stalo? Ukáž. Počkej. Musím ho dostat nahoru. Já ty urážky od té coury nebudu poslouchat. Tak si ji prostě nevšímej. No i kapku hysterka, no to ty taky občas, ne? Trošku, co, Alouši? Nech to laskavě. Tak se holky spolu sakra domluvte. Jo? Teď nám to zatím ve třech docela klape, ne? Doufám, že jsi neslíbil, že se mnou rozvedeš. Ale v žádném případě to mě ani nenapadlo. Ale to ani nemůžeš, viď, miláčku, protože jsi všecko přepsal na mě. Ale se mlč. Teď chybí ti něco? Zařídil jsem ti libovej šolich na zámku. A s těma kurvičkama si docela rozumíš, ne? Já vím, že je to blbý po tobě něco chtít, když jsem ti u toho soudu něco slíbil a pak se na to vykašlal. Martine, přece se tenkrát nemohl starat o rodinu. S nevlastní holkou. Mladý kluk po kriminále. Navíc si měl do starostí sám se sebou. Víš, co říká moje máma? Chlap do třicítky neví, kde má hlavu a kde prdel. Ale to, že se sliby stal právník, tím jsi mě překvapil. Třeba bys mohl ty starý hřích ještě napravit. Učili, jak to myslíš? Že bys mě zastupoval. Kdyby něco bez palmáre, pane doktore, co? No jasně. Tak prosím, berte si. Cukr je tady. Děkuju. Já mám s Richardem taky nevyřízený účty. A docela bych si přála, aby už konečně jednou dostal přes prsty. Ale vy jste přece jeho dcera, ne? Já byla jsem, než mi málem nechal zabít mýho přítele. Takže? Takže máme takový know-how. Evička, ty jsi jak ten Brad Pitt v jednom filmu. Čím víc stárnul, tím víc mládnul. Prosím tě, nech si ty plky, Karle. On tě přejde humor, až ti něco řeknu o Richardovi. Co je s ním, ten mě nezajímá. Ale měl by. V tým vlastním zájmu. Jo, tohle, jo. Dobrý den, pane náměstku. Dobrý den. Tak pojď sem, tady mají i stěny uši. Tohle je jediný místo, kromě hajzlu, kde nás nikdo neuslyší. Co je, klaustrofobie? Trochu. Richard rozhazuje tu dotaci od tebe, jak smyslu zbavenej. Byl to vždycky pozera, jak zíba. Místo zahájení stavby nového mostu si koupil. Jak tu, v Chorvatsku. A cikáni mu na zahradě staví protiatomovej kryt. Pro mě zaměňuj se tam třeba posere. Hlavně, jak mě vyselí slíbený peníze. Tak si neboj, sakra. Projedeme jenom starou nohu.
bezpečně ve vertikální poloze. Nebo by si radši v horizontální, proč ne? V tomhle bordeli je možný všecko. Tak hele, sebereš se a pojedeš za Richardem do toho Vidlákova. A nehneš se odsud dokázat, z něj nedostaneš ty slíbený peníze. Tak co tomu říkáš, teta? Tohle by se žrali i ty klotový rukávy v Bruselu, ne? Já teda moc nežeru, jo? Ale hlavně, když pouštíš ťávo, ne? Richarde, já předpokládám, že víš, že tady nejsem na výletě. A proč ne? Přece nebudeš pořád tady zasmogovaný Praze, ne? Karel chce ty prachy, co mu dlužíš. Prachy. Jaký prachy? Ty o něčem víš, slepejš? Ne, já ne. On totiž slepejš drží kasu. Vidíš? Taky neví. Hele, nehrajme si tady na Maňáskovi divadlo. Karel je nasranej. A jak víš, tak má docela dlouhý prsty. Počkej, Evičko. Teď prosím tě, já nemám ani tolik pohromadě. Co slepejš? Teď ty výdaje s projektem mostu, zálohy firmě, znáš cikorky. Každý jenom nastavuje ruku. Tak, aby jsme to uzavřeli, Richarde. Do zítřka. Tady si, Evičko, odpočineš. Je tu zdravý vzduch a takový vonavý, vymazlený charitativní zařízení. No a ty šustivý pro Karla vyřídíme zítra. Jo? Pojď. No, Evi. Alčo, no ne. Co tady dělá? Ahoj. Ahoj. Děvčata díky našemu zařízení se rekvalifikují na kuchařky, na vychovatelky. No a my jsme hrdí, že děvčata nemusí vykonávat tu nedůstojnou činnost. Ale Ali, nech toho, kočko. My dvě se známe dlouho, vidí. Moc dlouho na to, aby jsme si lhali do kapsy. Nazdar, Fero. Čau, rád tě vidím, dětku. Ty jo, nevěděl, že jsi takový pambičkář, nechceš ministrovat v kostele, co? Říkáš, že vy nemáte žádnou úctu, mrtvé. No, nechceš doutník, mám dva. No? Nechci, a tady se nekouří. Já vím, že se tady nekouří. Čeče, byl jsem ve špitálu, hrůza sama. A se mnou tam taky ležel takovej vajda, něco jako ty. Víš, takovej starej, šedivej, chudák, smrt na jazyku. Ale představ si venku před tím špitálem samý Bentley, Medňáci, Bavoráci a tak dále, oni, ty bakalitáci, jo. Já vím, Rómové, promiň, si ho hlídali, víš. A najednou v té naší cimře se odevřou dveře a tam stál taky takovej nějaký volašský Róm, nebo co to bylo, samý řetěz na krku a povídá tomu Felčarovi. Doktore, keď zomrie náš vajda, zomrie tě aj vy. O co ti jde, Bíny? S Richardem jsem vyrovnaný. No, to není tak jasný. Jak to? Dohoda byla jasná o podílech. Já ti něco řeknu. V tomhletom Kocourkově není jasný vůbec nic, protože oni nás tlačejí ze zhora, my musíme každý přiložit polínko a ty musíš, Fero, taky. Smluva u Romu platí. Vy jste se pomátli, Číčo? Tak to beru jako jasnou realitu, Číčo. Rozumíš? Teda mám na seru, chrapouni. Klídek, Fero, to jsem nečekal. Klídek. Takový krásnej hřbitůvek. Třeba by se tady našel nějaký malej hrobeček. Co, Fero? Ať to zabírá jenom řidiče, jo? Evu ta kamera zabírat nesmí. Oka? We see, we judge. Ti prego, fa che il tempo non ti cambi. Hele, ten můj byl opálený, bílá uniforma. No prostě námořní kapitán. Je zase takovým tím zlatým mečíkem, myslíš? Ne, to jsou Řekové. No jenom, že potom jsem zjistila, že se z jeho vily nemůžu ani počkej, hnout. To snad nemyslíš vážně. Jo? Šatičky, botičky, luxusní to jo. Ale byla jsem jako jeho přívěšek do společnosti. Jo, všichni Italové jsou stejní. Jo. A pak jsem zjistila, že v každém přístavu má kurvu. Ježišmar, ale ten můj zase měl pražírnu kafe, jo. Já do dneška cítím tu omamnou vůni. Víš, to ty Italové u mě. No, já vím, že pak mi začal zanedbávat.
Prostě nechtěl šoukat, co budu chodit kolem horký kaše. Ale to je jak ten můj primitiv. Richard s tou courou už mě leze na nervy. Ale co se týká majetku, je míček na mojí straně hřiště. Alčo? No. Víš, co říkají mladí, když to někde přestane bavit a když se chtějí odsunout? Co? Dáme pádlo? Dáme ho. Dáme pádlo. Tak tahle kopie je pro vás. Co uděláte s tou vaší? To uvidíme. Tak díky. Hodně štěstí. Poslušně hlásím splnění úkolu, Karle. Hodná, pozlacená. A kanárky si poslala? To víš, že jako kocourku už k tobě letěj. A s provizí seš spokojená? No jo. A jako bonus tam máš takovou nahrávečku, ty už budeš vědět, co s ní. Takže fičíš do Prahy? No, spíš trochu dál. Příležitosti položení základního kamene novostavby našeho mostu, jehož jsme se před chvílí, a nebojím se to říci, s chlapským dojetím zúčastnili, chci vyzvat vás, své spoluobčany, abyste mě opět zvolili, a zase se to nestydím říci, za svého pastýře. Nebo chcete-li starostu. Budu i nadále pokračovat ve zvelebování našeho krásného města v tradicích a ve stopách velkého vojevůdce Prokopa Holého, jenž na nás schlíží ze svého pomníku na náměstí. A ještě chci dodat, bohužel, ten pomník už nám schátral. My ho ale postavíme znova, protože nezapomínejme, prosím, že jsme slavní potomci husitů. To všechno, to byl můj fotr. A někdy byl docela... Klasicistní objekt ve velmi dobrém stavu Sergeji Rasputinoviči. Za totality tady z toho chtěli udělat prasečinec, ale tomu se včas zabránilo. Co takový je prasečinec? Oni ani chtěli zde schovat svině. A je to što? Internát. Dla děvoček. Ne? Prostě tytky, ne? Pošleme je pryč, Sergej Rasputinovič. Pajdu, sejša. To riskneš, můžeš mít všechno nebo nic. Hoďte! Hoďte! Já jsem na to má. Já mám zlomenou ruku. Z toho já sdělaju kurort. Kurort? Lázně. A? Sada budou přijíždět naše bogaté neftěnníky. Нафтельники. Нафтари. Нафтари. Возле города я построю биг аэропорт. И проститутки здесь будут. Prosím, byte, byte. Dej mi tu plbíny. A dvakrát, Richarde, samozřejmě. Esn, mňam, mňam, Richarde. Bona, bona, kučíra. Bony, bony, nechceš bony? Mahajé.
So happy.